přímo Československé regionální televize, my jsme se přijeli na okresní závody ve Třskici. Zeptal se tady závodníků, jak se zatím připravují na závody. Dobrý den, vidím, že máte nějaké problémy tady na hadicích. Jakou pozici běháte a za jaký tým soutěžíte? No, já jsem strojník, jsem ze Střevaně, ale bohužel teďka nemám čas, no, jsme se vystrašení presu, konkurence nás tlačí. Tak omlouvám se, omlouvám, podívám se za diváky. Komu tady fandíte? Ale já nevím, já to neznám. To je taková banda těch amatérů. To vůbec nemá cenu mluvit. Dobrá, tedy já bych řekl, že prozatím naší relaci ukončíme a přihlásíme se ještě za hodinku, dejme tomu. Dámy a pánové, mě by byli pustit vás přítat zde zpátky, jsme ve Třinci, regionální televize SDH Skřivaň, ano. Přátelé, obyklužku, že tady za námi jsou připravené děvčata z Lužné. Podíváme se, jak na to půjde tady Skřivaň, až samozřejmě náš tým jde až vlastně jako pátý, takže máme čas podívat se, jak to tady vlastně bude vypadat. My se teďka vydáme za závodníky na to, jak, co si vlastně o tomhle závodu myslí. Dobrý den. Co si o tomhle závodu vlastně myslíte, jak to cítíte a jak vidíte vaše výsledné úsilí? Pojď do dobrý, výborně, takže koukám, že to má svůj nejmocný, podíváme se tady do přípravného ženského týmu. Zdravím vás, dámy, jak to vidíte, jak vidíte vlastně úspěch vašich přítelů? Určitě vyhrajou. Věříme, že se sedíme slučitě. Ano, vidíme, že tady ve stanu panuje jistota, že ano. Tady máme ještě nově nakoupeného závodníka. Předlní na B, on běhal teda extra legu. Většinou ten trenér podával mejdo, ale to nemá. To teda posila, tady má autorské závody. Jak to cítíte, jak se vlastně cítíte tady v téhle prděli, které se říká Středočeský kraj? Mám hlad. Ano, má hlad, ale... Ano, zprávy z redakce. Náš zásobovací výš už se blíží, takže by za chvilku tady měl být. Což znamená, my se teďka přihlásíme těsně, než půjdeme na závody. Zpátky ve Třicích, my jsme teďka odběhli oba dva útoky, všechny ty týmy, takže my se dáme zeptat našeho týmu SDH Skřivaň, jak vlastně dopadli. Můžeme tady do stanu. Tady, dobrý den, jak to vlastně skončilo, jak jste dopadli? No, pokládáme, že to bude první místo, tak jak tady očekávali fanoušci ve stanu, že jo? A co z takového vítězství plyne? Jdeme na kraj. Na kraj, ano. Kamže pojedete? Do Kolíru. V Německu. V Rakousku. Takže asi v České republice každopádně si asi tady kluci odvezou i pohár, že ano, takže budeme si dělat novou poličku cokolivně. Jaké máte pocity? Tak určitě, jak jsem říkal, jako, tak naši kluci od toho dali všechno, tak určitě, jak jsem říkal, utrtím. A holky fandily, tak určitě, dobrý, ale dobrý tým. Tak určitě, jak jsem říkal, je to dobrý, jo. Ano, a myslím si, že ten první útok to nevypadal úplně dobře, až ten druhý to zachránil, ale my se jíka zeptáme toho čuráka, co to posral. Takže, pane, co jste to posral? Jaký jsi to máte moci? No tak nebylo to úplně ideální, já jsem se tady chtěl předvést, no ale bohužel to nevyšlo. Spadl mi tam košík do té vody, která byla hnědá, pak jsem to tam lovil, no. Dramatizace pro diváky, to bylo všechno cílený, prostě. Je to tak, no, ano, tak je to sport. No, tak vidíte, jaký máme v týmu debily. Prostě si hrajou a neumí to. Ale tak určitě, jak jsem říkal už předtím, předávám slovo se našemu moderátorovi. Já děkuji za slovo a tím pádem ukončuji naší relaci a vracím se zpátky do studia.